Já děkuji za pozvání, děkuji za tuhle možnost si něco odpřednášet naživo ve třech dimenzích. U nás v Praze se začíná učit až v říjnu, tak já nevím, jestli se vůbec dočkám zase přednášení naživo, takže jsem ráda, že jsem si to mohla přijít vyzkoušet tady po čase. Představovat se, já se asi představím tak nějak v průběhu té prezentace. Chci upozornit jenom na jednu věc, mimo jiné proto, že jsem zrovna v Brně. Já sice pracuji v Ústavu českého jazyka a teorie komunikace Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, ale nejsem bohemista ani češtinář a ještě jsem navíc strávila většinu posledních dvou dekád v zahraničí. To znamená, že nevládnu příliš žádnou jinou češtinou než tou nejobecnější obecnou. A omlouvám se teda, pokud to bude nevždy zcela elegantní v tomhle ohledu. Tak, budu mluvit o dětech a příbězích, o mezioborovém výzkumu prožitku. A všechny tyhle slova mají svůj význam, nesou svůj význam v názvu. Možná, že jste někdo viděl anotaci té přednášky. Já jsem se rozhodla vám tady tak jako v bodech velmi jednoduše nastínit, o čem budu mluvit. Budu mluvit o čtení, ale nejenom o čtení, taky o dalším prožívání příběhů v jiných formách, v jiných podobách. Někdy tomu budu říkat modality. Vy možná ve svém oboru proto máte jiná slova, tak si je když tak dosaďte. Budu mluvit o tom, co o těchto věcech říkají děti ve věku 9 až 12 let. A do velké míry taky o tom, jak se vlastně dětí na tyhle věci ptát. Jakou zaujmout strategii, jako používat metodu při hovoru s dětmi na ta témata. Budu do velké míry taky mluvit o tom, jaké to je dělat výzkum s lidmi, konkrétně dětmi v době pandemie. To je nevyhnutelnou součástí. A budu taky mluvit hodně o těle. To je jedno slovo, které asi nepadlo v anotaci té přednášky, pokud jste ji četli. Takže jsem se rozhodla to tělo trochu vytknout před závorku, před zbytek prezentace a dokonce zapojit i to vaše tělo trochu si zacvičit tady společně. To jenom velmi jednoduše. Vlastně co tím myslím, když říkám, že budu mluvit o těle? Abychom jako trochu zapojili těla, tak bych vás poprosila, aby ti z vás, kdo většinu své školní docházky četli nebo poslouchali čtení, příběhy v nějaké podobě v této tělesné poloze, tak aby si teď stoupli. Kdo z vás ve škole vesměs četl nebo poslouchal čtení nebo poslouchal příběhy nebo vůbec přijímal informace v téhle poloze, tak si prosím stoupněte. Tak, děkuju. Je vás opravdu hodně, je vás většina. Zůstaňte prosím chvilku stát. A teď bych poprosila, abyste si sedli ti z vás, kdo, když jste přišli ze školy domů, tak jste ty činnosti dělali spíše v polohách, které připomínají ten druhý obrázek. To znamená, kdo z vás si četl spíše ve všech těch ostatních tělesných polohách, nebo kdo z vás každopádně četl v jiných polohách než ve škole. Tak, já děkuju. A můžete si sednout i vy ostatní. Tohle to vůbec není banální. Ono, když se mluví o čtení a o čtenářství, tak se často uvažuje o dítěti nebo vůbec i třeba o tom dospělém čtenáři jako o mozku nebo o nějaké mysli, která je vesměs oddělená od těla, ale ono to není vůbec banální a jak si dneska ukážeme, tak to, jak je konfigurováno naše tělo při čtení, při přijímání informací, přijímání příběhů, hraje svoji roli. Tady ta dimenze tělesnosti by se dala označit pro potřeby tahleté naší přednášky jako tělo zvenku. Jo? Pak je tu ještě další dimenze. Ta dívenka tam mluví o tom, že když myslí na svoji oblíbenou knížku, to je jedna z knížek ze série Narnie od C.S. Lewise, takže si vzpomene, že si vlastně v hlavě vybaví tady ten výjev, nebo něco jako tenhle výjev. Tenhle ten konkrétní výjev, Edmund Kterakij, turecký med, nebo teda to, čemu se vlastně říká Turkish Delight,
tak je, to jsou vlastně záznamy, snímky přímo z filmu, který vznikl na základě té knížky. Ta dívenka ten film neviděla, takže ty její smyslové představy založené na nějakém tělesném prožitku nejspíš vypadají trošku jinak. Nicméně, kdo je fanouškem například téhleté knižní série, tak se rád podívá i na ten film a potom ty jeho smyslové představy nebo vzpomínky na ten příběh se můžou v paměti míchat s tím, co viděl v tom filmu, můžou se s ním konfrontovat a tak dále. Neboli vlastně imaginace, neboli ta tělesnost zevnitř při čtení příběhů se komplikuje tím, že příběhy k nám přichází v těch různých, jak jsem naznačovala, modalitách, nejenom jako text, ale pokud je máme rádi, tak často si je třeba pustíme i jako video nebo si je poslechneme jako audioknížku. Máme takovou poměrně komplexní zkušenost. Tohle je něco, o čem se ve výchově ke čtenářství nebo tomu, čemu se v českých školách říká literární výchova čtení, moc nemluví, moc se toho neřeší. A to je mimo jiné jedním z důvodů našeho výzkumu. A poslední rozměr tělesnosti v přijímání nebo vůbec žití z příběhy je něco, co by se vlastně dalo nazvat nějakou kombinací tělesnosti zvenku i zevnitř. Totiž děti velmi často příběhy prožívají formou hry nebo dalších aktivit, které nejsou třeba nutně založené textově. Můžou si o nich jenom povídat, můžou si je vymýšlet, můžou si na ně hrát, můžou je sami tvořit, ať už formou textu nebo jakkoliv jinak, natáčet na video, anebo si prostě o nich přemýšlet. A vlastně tohle jsou momenty, kdy nějakým způsobem jejich tělo nejenom, že navenek něco dělá, ale třeba může navenek dělat něco, co představuje ten příběh. Jo, můžou si hrát na to, že jedou v kočáře a jedí turecký med například. Tak, proč je tohleto zajímavé téma? Česká škola vesměs vychovává děti teda od krku nahoru, opravdu jako nějaký odtělesněný mozek nebo odtělesněnou mysl. Nicméně ve výzkumu je spousta zájmu v poslední době o to, že děti, a nejenom děti, ale i dospělí, se učí celým tělem. A to, na co se teď díváte, jsou v podstatě nahodilé příklady učení se tělem a prožívání tělem. To, co vidíte například na pravé straně tohoto snímku, jsou vlastně aktivity spojené s metodou učení se hlásek, která se používá především v angličtině, kdy například hlásku T si děti osvojují, spojí si nejdřív s konceptem tenisu, se slovem tenis, které začíná na tu hlásku T a vlastně učí se si zafixovat její grafickou podobu tímto způsobem, že vlastně simulují hru tenisu. Jo, jejich tělo nějakým způsobem vytváří tvar písmene T a spojuje se jim s tou hláskou. To je něco, co se vlastně ví poměrně dlouho, ale málo se tomu věnuje pozornost v praktické pedagogice. Další, já vám tady budu vrstvit z vašeho pohledu možná poměrně nahodilé příklady toho, jakým způsobem tělesnost hraje roli v kognici, v učení se, ve čtení a v prožívání příběhů. Další z nich je například studie Johnsona a kolegů, která ukazuje, že vy jste možná slyšeli někdo z vás vlastně ten diskurs naznačující, že fikce a příběhy, když je čteme v textové podobě, takže nějakým způsobem kultivují naši schopnost empatie a pro sociálního smýšlení a tak dále. Tady ten Johnson a kolegové zjistili, že to výrazně ovlivňuje to, jestli prožíváme ten příběh nějakým způsobem smyslově, jestli si nějakým způsobem navodíme smyslové představy při tom příběhu. Když smyslové představy se nekonají, tak ani ty ostatní benefity čtení se nedostavují. A poslední téměř nahodilý příklad jsou práce z lingvistické antropologie, například antropoložky Shirley Bryce Heath, která strávila desetiletí v 70. a 80. letech v rodinách s různým sociálním zázemím nebo s různým spíš vlastně sociálním statusem a různou kulturou toho, jakým způsobem
děti byly vystavovány textům a příběhům. Vlastně zjistila, že v komunitě, kde děti jsou v předškolních letech vedeny k tomu, aby když se vypráví příběh nebo když se čte, tak aby vlastně seděli v klidu a nehýbali se a přijímali ten příběh, takže mají výrazný handicap potom v učení a vlastně v osvojování čtení oproti dětem, které mají možnost se volně hýbat a nějakým způsobem stvárňovat příběh a to, co slyší svým tělem. To jsou opravdu jenom střípky z obrovské mozaiky, která je velmi pestrá. Poslední rozměr toho je, že o téhle té věci, o tom, že se učíme, že čteme, že prožíváme tělem, se mluví poměrně málo a nemá to svoji danou roli ve vzdělávání v tom mainstreamovém školství. Nicméně se ví o tom, že když se děti nebo vůbec jedinci vlastně učí si tomu toho všímat, věnovat tomu pozornost, tak tím se pěstuje to, čemu se říká mindfulness, neboli schopnost soustředit se na daný okamžik, která zase má obrovský blahodárný vliv na celoživotní nějaký osobní rozvoj. Takže to jsou jenom takový příklady toho, proč se vůbec tělem v prožívání příběhů zabývat. A proč se jim zabýváme my. A když říkám my, tak myslím uskupení, na které se právě díváte. Je to výzkumná skupina Integrální výzkum textu a četby, financovaná Univerzitou Karlovou, kterou vedu já, která má ještě více členů ve skutečnosti, než kolik v tuhle chvíli vidíte. Nicméně moji kolegové, na které se teď díváte, jsou ti, kteří byli zásadní pro vznik studií, které budu dneska prezentovat. Je tam zastoupeno spousta oborů. Je tam kolegyně Markéta Supa z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, odbornice na dětský prožitek médií, kolegyně Jana Segil-Lukavská, odbornice na dětskou literaturu z Fakulty filozofické a kolegové Filip Novák a Martin Nekola, kteří každý vlastně přinášejí nějakou svoji expertízu. Takže se opravdu dá mluvit o tom, že tohle je dost radikálně mezioborový výzkum, skutečně nejenom retoricky, ale v praxi. Tak a teď se dostávám k metodám, kterými my pracujeme. My jsme začali ten výzkum dělat v lednu roku 2020. A ten výzkum měl probíhat v úzké spolupráci se školami a měl do velké míry probíhat na půdě škol. První pilotáž práce ve školách, která se měla odehrávat formou ohniskových skupin, nebo něčemu, čemu se taky říká focus groups, tak proběhla první týden v březnu roku 2020. Pilotáž byla výborná, strašně jsme si to s dětmi užili a pak už jsme se vlastně do toho typu prostředí a do toho typu metody nemohli nikdy vrátit, protože školy se zavřely a otevřely se vlastně od té doby až teď. A nikdo neví na jak dlouho. My jsme potřebovali s dětmi pracovat dál a povídat si o tom, jak prožívají příběhy, ale už jsme teda nemohli se k ním dostat ve školním prostředí. Co jsme udělali po určité době čekání a spekulování, bylo to, že jsme vlastně vzali to, co jsme vyvinuli, formu ohniskové skupiny, já ji potom představím v daleko větším detailu, a přepracovali jsme ji do individuálních rozhovorů, které probíhaly v domácím prostředí s dětmi. To zase mohlo probíhat jenom v určitém časovém okénku mezi první a druhou vlnou pandemie. Nastal prostě okamžik před necelým rokem, kdy přestalo být etické dělat výzkum s dětmi v jejich domácím prostředí, vůbec navštěvovat děti v jejich domovech a tak dále. Takže jsme se vlastně během jednoho půl roku ocitli dvakrát v situaci, kdy jsme museli radikálně přehodnotit a překopat to, jakým způsobem se k dětem chceme dostávat a jakým způsobem vůbec s nimi můžeme hovořit. Vyústilo to v online výzkum s dětmi, který si troufám říct je asi první svého druhu na světě, minimálně co se toho tématu týče. Online výzkum v podobě něčeho, čemu se říká Q studie nebo Q metodologie, já to všechno vysvětlím, která využívala vlastně poznatky,
a využívala to, co jsme se dozvěděli v těch předchozích fázích toho výzkumu. To znamená, ten výzkum pracuje s tím, nejenom co nám ty děti řekly, ale i jak jsme zjistili, že je pro ně přirozené o věcech mluvit. Jo, my jsme jim vlastně vrátili v podobě té online studie to, co oni nám dali, to, co nám poskytli v těch prvních dvou fázích toho výzkumu. Tak, trošku přiblížím ty jednotlivé fáze toho výzkumu, jak jsme uvažovali, když jsme si mysleli, že máme 3 roky na to si povídat s dětmi v jejich přirozeném školním prostředí. Uvažovali jsme tak, že tak jako jste si možná všimli vy, takže vlastně není úplně snadné najednou vrhnout jakéhokoliv respondenta do reflexe nad tím, nakolik čte tělem. Je to něco poměrně nezvyklého, spousta čtenářů tomu vůbec nevěnuje pozornost a tak dále. Takže jsme došli k tomu, že dobře, budeme používat ohniskové skupiny, to jsou skupinkové rozhovory, které využívají skupinové dynamiky, ale budeme muset zapojit kreativní pomůcky, vlastně nějaké hmatatelné pomůcky, něco typu hračky, abychom vlastně umožnili dětem reflexi, která i třeba pro dospělého respondenta může být poměrně obtížná. Rozdělili jsme tu ohniskovou skupinu do 3 částí. První část se orientovala čistě na příběhy v knižní podobě, kdy ty děti si přinesly z domova svoji oblíbenou knížku a měli si s námi o ní povídat. Já to nazývám formou obohacené konverzace, protože právě jsme nemluvili jenom, ale vlastně jsme tu konverzaci nějakým způsobem povzbuzovali těmi kreativními pomůckami, které záhy uvidíte. Další část byla mírně experimentální, kdo z vás se orientuje ve výzkumných metodologiích, neboli my jsme vlastně vystavili ty děti nějakým konkrétním příběhům, textům a videím a vlastně inscenovali jsme jim nějaké prožitky na místě a následovala pak 3. část, kdy jsme si zase znovu jenom povídali, i když obohaceně, na téma příběhy už v různých modalitách, nejenom v textu nebo videu, ale i třeba příběhy formou hry, formou vlastního tvoření, formou povídání si a tak dále. Podařilo se nám během 1. březnového týdne 2020 tedy mluvit dohromady s 13 dětmi, což na výzkumnou studii opravdu není velký vzorek. Děti byly ve věku 9 až 12 let a nutno říct, že jsme zároveň provedli nějaká pozorování ve třídě jejich vlastně spontánního chování. Tak, když mluvím o těch pomůckách, vlastně o tom, jak si povídat s dětmi na tahle ta poměrně složitá a abstraktní témata, ale zároveň témata, která jsou jako poměrně silně ukotvená v každodenním životě, tak vlastně jedna z věcí, která se nám osvědčila, je zhmotňovat metafory. Jo, tady je ukázka zhmotněné metafory, kdy jsme vyrobili kartičky z lesklého kartonu. Jedna z nich reprezentuje pocit, že když se něco čtu nebo když prožívám nějaký příběh, takže je pro mě důležité, že ten příběh, že ten svět toho příběhu je úplně jiný než můj vlastní život. Že se dívám nějakým oknem někam ven na něco poměrně exotického, jiného, než co znám ze své každodenní reality. Ta druhá kartička vpravo představuje metaforu zrcadla. Neboli, že si vybírám příběh proto, že chci nějakým způsobem vidět svůj vlastní svět, svůj vlastní život. No, kdyby se to zredukovalo na čtenářské preference, ta levá kartička je čtenář fantasy knížek, pravá kartička je čtenář knížek z běžného života, příběhu z běžného života. Další vlastně ta obohacující aktivita je hra na knihovnu, kde děti simulují vlastně svůj výběr knížek v přirozené situaci, kdy mají prostě možnost si vybrat, komentují, jakým způsobem si vybírají, ale zároveň k tomu zase používají nějaké vnější opory. Něco hmatatelného, něco vizuálního, něco, co jim zase zhmotňuje dimenze knížek. To je ten snímek, který vidíte vpravo, kdy ty děti se mohly zamyslet nad tím, jestli je pro ně u knížky důležité, jak vypadá, nebo o čem pojednává, nebo kdo je hlavní hrdina, ale dostali vlastně na pomoc tady ty vizuální pomůcky v podobě kartiček z obrázky. Tak, přecházím vlastně k té
experimentálnější části těch ohniskových skupin, kdy vlastně jsme těm dětem už začali nějaké texty pouštět, respektive číst, a začali jsme vlastně po nich chtít reflexy toho, jaké to pro ně je. Začali jsme tak nějak zvolna tím, že zase jsme navodili pozornost na tělesný prožitek otázkami na to tělo zvenku při čtení. Vlastně, jakým způsobem sedíš, když čteš běžně doma, když tě to baví, když si to nejvíc užíváš. To je to tělo zvenku, o kterém už jsme mluvili. No a potom přišlo to těžší, to bylo tělo zevnitř. Dětem byly teda přečteny nějaké texty, puštěna nějaká videa a my jsme stáli před rozhodnutím, jakým způsobem vlastně jim vysvětlit, na co se ptáme, jakým způsobem jim zjednodušit tu poměrně složitou úlohu reflektovat své vlastní tělesné prožitky. A došli jsme k tomu, že použijeme panenku. Ta panenka měla teda reprezentovat je samotné při tom prožívání toho příběhu. Využili jsme taky vlastně mindfulness cvičení, kdy jsme jakoby navozovali, vlastně řízeně jsme jim dávali si představovat na úvod nějakou epizodu prostě manipulace s citrónem. To znamená, děti se podívali na video nebo si poslechli námi čtený text a pak měli vlastně za pomocí té panenky přemýšlet o tom nahlas, což je zase další jako těžká část toho, jaké to pro ně bylo. My jsme jim řekli, my víme, jak vypadáte zvenku, my jsme vás viděli, ale jaký to bylo zevnitř. Ukázali byste nám na té panence, kde třeba jste něco cítili nebo cokoliv, co může nějakým způsobem zdramatizovat ten váš zážitek. Tak, takhle nějak ty děti vypadaly, když jsme jim četli. Ty děti samozřejmě mohly zaujmout polohu úplně, jakou chtěli, neboli neseděli vzpřímeně jako vojáci, tak jak je to ukázáno na tom prvním obrázku, při kterém jste si stoupali, sedali. Tak, poslední část těch ohniskových skupin, tam jsme se snažili zjistit, jakým způsobem vlastně čtení zapadá do nějaké širší plejády zkušeností příběhu, s níž se setkávají děti v každodenním životě. Ono se čtení často vyděluje jako něco buď to vyššího nebo prostě zvláštního v životě dítěte, ale výzkum mých kolegů, můj vlastní a další ukazuje, že v dětské zkušenosti to tak ne nutně je, že prostě pro ně je nepřetržité kontinuum mezi něčím, co si přečtu, něčím, co si pouze představuji, a něčím, co si třeba s kamarády zahraju, když se, já nevím, převlékneme do kostýmu a hrajeme si na postavy ze seriálu Jak vycvičit draka a tak dále. Takže tady jsme se nějak snažili dostat trochu pod kůži tomu, jakým způsobem by děti srovnávaly ty modality, porovnávaly mezi sebou. Vy na těch třech snímcích vidíte, že to bylo velice různé. Že prostě pro každé dítě to čtení a ty ostatní aktivity si stojí trochu jinak. Na nějaké škále silný prožitek, slabý prožitek a těžko říct. Tak, to byly tedy ohniskové skupiny, ty skončily, jak jsem říkala, velmi záhy. My jsme stáli před úkolem prostě jak dál. Rozhodli jsme se časem pro ty rozhovory v domácím prostředí. Domácí prostředí má pro práci s dětmi tu obrovskou výhodu, že samozřejmě umožňuje přizpůsobení se tomu přirozenému světu toho dítěte. Jeho prostředí, jeho knížek ve vlastní poličce, jeho sbírky DVDček a tak dále. Použili jsme nějaké nové prvky, nějaké nové zhmotněné metafory. Jednu z nich vám tady ukazuju na té fotografii, ta vlastně zhmotňuje něco, k čemu děti v té první fázi výzkumu docházely spontánně. Totiž, že když měli vlastně mluvit o tom, jakým způsobem prožívají příběh zevnitř, tak spontánně sklouzávali spíš k tomu, že nějakým způsobem situovali sebe sama vůči světu toho příběhu. Že mluvili o tom, jestli jsou uvnitř toho světa, nebo jestli jsou někde nad ním, jestli stojí někde opodál jako pozorovatelé a tak dál. A tohle nás vlastně inspirovalo k vytvoření tady té zhmotněné metafory, která ukazuje tři
nějaké pomyslné prostory, kdy jeden z nich, ten žlutý, ukazuje, že jsem tady, že jsem vlastně si vědom toho, že jsem v místnosti, že si užívám to, že je mi třeba příjemně, že sedím na koberci, že je mi teplo a tak dál. Ten modrý symbolizuje vlastně, že jsem se přenesl do toho světa příběhu, že jsem do něj vstoupil, že jsem tam. A ten růžový je vlastně svět jakýchkoliv jiných myšlenek. To znamená, čtu ten příběh a myšlenky mi zabloudí někam jinam. Do vzpomínek nebo prostě někam k nějakým úplně jako irelevantním věcem. A děti vlastně sami inspirovali tuhleto pomůcku a pak velice dobře reagovali na to, když měli nějakým způsobem situovat sami sebe zase v zastoupení toho panáčka, kterého tam vidíte, do jednoho nebo více těch světů naraz v konkrétní situaci, kdy zase byly vystaveny nějakému příběhu. Nebo když mluvili i o čtení určitých žánrů obecně například. Tak, další velká výhoda práce v domácím prostředí samozřejmě je, že člověk vidí spoustu věcí, které by jinak neviděl a že má možnost se zeptat na to, jak opravdu vypadá ta každodennost toho dítěte, jeho čtenářský život a všechny ty ostatní věci, které jsou s ním spojené. Takže jsme zapojili i něco, co jsme nazvali guided tour, neboli vlastně prohlídku, kdy to dítě se nám stalo průvodcem tím svým gramotnostním světem, nebo jak to nazvat, a předvádělo nám prostě kartičky a hračky, které nějak souvisejí s těmi příběhy, kterými to dítě běžně žije. Tak. Individuální rozhovory stihly proběhnout s 6 dětmi, než vlastně jsme se opět dostali do situace, kdy jsme shledali, že z epidemických a etických důvodů nemůžeme pokračovat. Takže závěry z těchto prvních dvou fází ve smyslu data byly poměrně sporé, ale proto to vlastně uvozuju data v uvozovkách. Nebo co jsme se stihli dozvědět, bylo, že děti reagují, že ty děti, ti naši respondenti minimálně, že reagují velice spontánně a velice silně na nějaké výrazně smyslové pasáže, třeba v textech nebo ve videích, že je to pro ně opravdu intuitivně atraktor, jo? Něco, co jim umožňuje vlastně převyprávět ten příběh, uvažovat o něm. Neznamenalo to ale nutně, že pak vlastně tady to se promítlo do toho, jakým způsobem byli schopni mluvit o svém prožitku. To, co byli schopni vlastně říkat za pomoci třeba té panenky, tak jsme shrnuli do rukopisu, který v tuhle chvíli vlastně už je v procesu vydání, takže já se k tomu nebudu nějak, nebo nebudu příliš se zdržovat vysvětlováním nějakých detailů toho, jakým způsobem může fungovat taková pomůcka, jako je ta panenka. Můžeme se k tomu když tak dostat v diskuzi. Nicméně můžu to shrnout asi slovy, že panenka fungovala a že má určitý potenciál pro kohokoliv, kdo by chtěl vyzkoušet vlastně možnosti reflexe s dítětem, ať už třeba ve školním nebo knihovnickém prostředí. Co se vlastně dělo dál? My jsme se ocitli někde v listopadu roku 2020. Situace byla taková, jaká byla. My jsme museli vlastně nějakým způsobem dál pracovat s dětmi. Jak jsem říkala, uchýlili jsme se k online studii. To, na co se teď díváte, jsou vlastně přetvořené poznatky z těch prvních dvou fází toho výzkumu do zase vizuálních stimulů, kartiček. My jsme vlastně si museli sednout na tu sadu dat, kterou jsme získali a poměrně intenzivně ji analyzovat, redukovat, kódovat, analyzovat, redukovat, kódovat a tak dále. A došli jsme k sadě typů zkušenosti, která zachycuje to tělo zvenku při
prožívání příběhu a která zachycuje modality prožívání příběhu. To je to, na co se teď díváte. Neboli to tahle sada kartiček nějakým způsobem vyjadřuje věci, které nám ty děti buď to řekly, že běžně dělají, nebo nám to dokonce předvedli, obzvlášť v tom domácím prostředí. A to tež jsme pak udělali ještě s tím, co ty děti teď už opravdu jenom říkali, na téma čtení ve smyslu toho tělesného prožitku zevnitř. Jo? To znamená, vytvořili jsme ještě jednu sadu kartiček a tahle ta sada kartiček postihuje určité dimenze opravdu niterného prožitku čtení příběhu. To už je čistě čtenářská záležitost. A to, na co se díváte, vlastně to, co je vedle těch kartiček, ta pyramida v obou případech, je matice takzvaného Q třídění. Q třídění je kvantitativně kvalitativní výzkumná metoda, která nahrazuje metodu standardního dotazníku. Vy už jste určitě mnohokrát vyplňovali, možná dokonce sestavovali standardní dotazník nebo nějaký psychometrický instrument. Dotazníky se běžně analyzují formou cestou faktorové analýzy, kdy se vlastně vytváří nebo hledají se souvislosti mezi těmi jednotlivými otázkami a odpověďmi na ně. A hledají se vlastně korelace, nebo jak to nazvat, mezi nimi. Q třídění je otazník trochu na ruby, protože vy při Q třídění vyzvete respondenta k tomu, aby se vyjadřoval k nějakým běžně ve standardní Q metodologii, vlastně k nějakým výrokům na nějaké téma, k nějakému fenoménu, aby vyjadřoval svoje názory nebo prožitky nebo zkušenosti na stupnici -3 až +3 nebo jinak, může to být širší škála, v tom smyslu, nakolik s nimi souzní, nakolik s nimi souhlasí nebo nakolik postihují jeho každodenní zkušenost. A když říkám, že je to dotazník na ruby, tak tím myslím to, že ta data se pak analyzují tak, že se provádí faktorová analýza, jejímž výsledkem jsou nikoliv vztahy mezi těmi otázkami nebo odpověďmi, ale vztahy mezi jednotlivými respondenty. To znamená, dozvídáte se něco o tom, jaké vlastně existují typy lidí. Řečeno velmi hrubě a zjednodušeně. Tak, to znamená, v praxi naše Q metodologie vypadala tak, že jsme si dali schůzku na Zoomu s dětmi. Opět, jako tohle je něco, co provází spousta nečekaných výzkumných situací, ale myslím si, že mnoho much se nám podařilo vychytat v tom procesu, v té poměrně jako překotné, nebo jak to nazvat, bouřlivé době lockdownu. A vlastně požádali jsme naše respondenty, děti ve věku 9 až 12 let, aby po té, co jsme jim vysvětlili obsah těch kartiček v tomhletom prvním případě, aby vlastně zkusili postihnout svoji zkušenost každodenní. S tím, že na -3 bylo česky napsáno nejmíň si to užiju, na +3 nejvíc si užiju. A po té, co to třídění bylo hotové, tady to první, tak se přestoupilo k druhému. Tam už jsme nechali těm dětem volnost interpretovat si ty výroky tak trochu sami, jak chtěli, jak jim rozuměli. A když vlastně bylo dotříděno, tak v obou těch případech jsme provedli poměrně detailní polostrukturovaný rozhovor, kdy jsme se vlastně zastavovali s těmi dětmi nad nějakými výraznými volbami, nad těmi extrémy -3 a +3 a povídali jsme si s nimi o tom, proč si myslí, že tu kterou kartičku umístili do toho kterého místa a tak podobně. Takže z toho vzniklo obrovské množství dat, kvalitativní i kvantitativní povahy. Ta kvantitativní
složka nám umožnila vytáhnout faktory, protože jsme provedli faktorovou analýzu. Proto první třídění nám vyšly 4 faktory vysvětlující 62% variance, neboli prostě nějaké 4 zhluky respondentů, 4, my tomu říkáme spíš orientace než typy dětí. Z toho druhého třídění vyšly 3 faktory, ale jeden takzvaně bipolární, to znamená, že ve skutečnosti zase se dá mluvit o 4 různých orientacích individuálních. Tak. A ve zbytku své prezentace se budu věnovat jenom tomu prvnímu třídění. To z toho důvodu, že u toho prvního třídění nejenom, že stihla proběhnout už ta kvantitativní část té analýzy, ale už jsme stihli provést i poměrně důkladnou, hloubkovou, kvalitativní analýzu toho, co ty děti vlastně nad tím říkali, jak vypadala ta jejich reflexe, těch jejich rozhodnutí. Vlastně takový to, ty zajímavý osobní prožitky vlastně, nebo až dá se říct osobní příběhy těch dětí o tom, jakým způsobem přemýšlí a jakým způsobem žijí z příběhy. Tak, vyšly nám kvantitativní cestou, jak jsem říkala, 4 faktory. My jim říkáme orientace, protože nechceme, aby to vypadalo, že vytváříme nálepky pro nějaké stabilní typy dětí, ale spíš vlastně momentální nebo střednědobé orientace těch dětí, které samozřejmě můžou snadno sklouznout třeba ve školním prostředí k nějakému nálepkování. A ty orientace jsme nějak nazvali jsme je bedlivá, přisvojovací, tvořivá a přijímající orientace ve vztahu k příběhu. A tohle to, co vidíte, je kousek takzvaného ideálního třídění, neboli zprůměrovaného třídění těch dětí, které nám faktorovou analýzou spadly do té bedlivé orientace. Já vím, že jsem vlastně nebylo v mých možnostech dneska tady prezentovat obsah těch jednotlivých kartiček, jejich význam, ale zkuste si dát chvilku, pár vteřin na to vlastně navnímat to, co je tam vyskládáno v tom ideálním třídění. Já se potom k tomu podívám nebo vyjádřím trochu víc do hloubky. Kartičky v červeném rámečku značí, že v rámci té skupiny dětí nebo v té orientaci ta konkrétní kartička byla umístěna extrémně nízko na té škále minus 3 až plus 3, vlastně statisticky signifikantně. Jo? Zelený rámeček naopak značí, že to je to, co vyděluje ten faktor, tu orientaci, na té pozitivní straně škály. Jo? Takže mám tady tu něco, co jsme nazvali bedlivou orientací. Já záhy vysvětlím, co tím myslíme. To spojení je poměrně nezvyklé. My jsme měli dlouhou diskuzi na téma, jaké použít české adjektivum. V angličtině tomu říkáme story following orientation. Tak, budu spoléhat na to, že jste nějakým způsobem něco z toho vytáhli, z toho vizuálu. A to, co vy jste viděli, byl teda vizuál, který vyjadřoval ideální třídění, statisticky zprůměrované třídění téhleté skupiny dětí. A aby to mělo taky nějakou šťávu, tak vám k tomu vlastně excerptuju autentické výroky některých těch empirických dětí, těch skutečných dětí z téhleté skupiny. A z těch si myslím, že jasněji vyplyne, co se tím myslí, to bedlivou orientací. Jsou to děti, které sice preferují čtení, to vidíme tady výrazně, vlastně čtení mají na plus v trojce, ale vlastně vůbec nepohrdnou příběhy v jiných modalitách. Naopak příběhy v jiných modalitách pro ně mají důležitou funkci a nebo hodnotu. A to je ta hodnota, že těmhle dětem, to jsou takové, nechci, aby to znělo pejorativně, ale takové jako pilné včelky, které čtou nebo prožívají příběhy s důrazem na to, aby toho co nejvíc pobrali a co nejvíc si toho zapamatovali. A aby to všechno pochopili a představili si správně, v uvozovkách správně. Jo? A vlastně ty nějaké ostatní modality, než je text, jim umožňují vlastně si doplnit informace v uvozovkách.
Jo, ta správnost je pro ně strašně důležitá do té míry, že jak třeba ukazuje druhý výrok z hora, Davida, 12 let, ta jména jsou samozřejmě pseudonymy, tak když prostě mají pocit, že nedávají dostatečně pozor, tak si musí z těch příběhů, co čtou, dělat výpisky, aby to skutečně pobrali paměťově. Jo? Je to orientace na to si to zapamatovat, je to orientace na to pochytit i ty nejnudnější detaily, když o to jde, a mít to tak nějak správně. Je to orientace, když čteme příběh a pak si o něm povídáme, tak to povídání je hodně o tom, o těch faktech v tom příběhu, spíš než o našem prožitku, nebo o tom, jak jsou ta fakta uchopena, jak jsou zpracována. Tak, to by byla ta takzvaná bedlivá orientace. Pak tady máme skupinku nebo orientaci dětí, kterou jsme nazvali přisvojovací. Zase, když se podíváte na ten kousek toho ideálního třídění, já jsem záměrně nevyplnila celou tu pyramidu, abyste neměli příliš mnoho vizuálního smogu na tom snímku. Tak, přisvojovací orientace je zase trošku jiná kapitola. Vidíme tam dvě kartičky v červeném rámečku. Jedna z nich značí někdo mi čte nahlas. Jedna z nich značí příběh ke mně přichází v různých modalitách, v různých adaptacích. A máme tam několik kartiček v rámečku zeleném, které nějakým způsobem statisticky signifikantně vydělují tu zkušenost konkrétně pohyb těla, určitý specifický pohyb těla, tvoření příběhu a tak dále. A tahle ta přisvojovací orientace, tam jde hodně o to tomu dítěti nebo jedinci mít to po svém. To znamená, tohle už je dítě, já říkám už, ale ono to tak může být od poměrně raného věku. Tohle je dítě, kterému nejde o to mít správně z hlediska nějakého vnějšího kritéria správnosti, ale mít to prostě po svým. A proto tomu dítěti vlastně vadí třeba adaptace do filmu. Možná, že tady mezi námi někdo takový je, komu opravdu třeba vadí filmatizace textu, příběhu. Prostě proto, že je úplně v nesouladu s tím, jakým způsobem ten text, ten člověk prožívá, když si ho čte. Jo. Jsou to děti, které opravdu irituje, když vlastně nějakým způsobem nemají kontrolu nad tím, jakým způsobem ten příběh tvoří význam. Proto jim vadí ty adaptace, proto nemají rády, když jim někdo čte na hlas, protože zase ten hlas zní jinak, než tak, jak to oni mají v hlavě a tak dál. A jsou to taky děti, na rozdíl od té první bedlivé orientace, to jsem nezmínila, které už nějakým způsobem jsou si vědomi toho svého tělesného prožitku příběhu. A to v tom smyslu, že když ten příběh je například hodně napínavý, tak oni cítí a reflektují, že prostě jsou tělesně napjatí. Ta bedlivá orientace je natolik zaměřená na nějaké paměťové uchopení detailu textu, že ty jedinci vůbec jako nejeví nějaké povědomí o tom, že jsou, že čtou fyzicky nebo že jsou nějak fyzicky situovaní, na rozdíl od téhleté druhé přisvojovací orientace. Tak, tady. Tak, ta třetí orientace, tu jsme nazvali tvořivou, to jsou takový šťastní jedinci z mého pohledu. Zase, když se podíváme na kousek jejich ideálního třídění, vlastně toho statisticky zprůměrovaného třídění, tak tam vidíme, že dominuje na plus trojce hraní si na příběh. Je tam taky velice silné zaměření na tvoření příběhů. To je ta kartička v zeleném rámečku na úrovni plus jedna. A naopak třeba poměrně statisticky signifikantně negativně jsou vnímány nějaké tělesně pasivní aktivity, jako je poslouchání audioknížky nebo nějaká neměnná tělesná poloha. Tohle to jsou děti, které vlastně žijí v takovém jako ponoru do příběhu, neustále vlastně přechází z jednoho fikčního světa do druhého a
v tomhle smyslu jako jejich fantazie nezná omezení a nezná mezí. Prostě všechno se mísí se vším a oni opravdu jako jsou schopni si vytvářet, kombinovat ty fikční světy zcela podle libosti. Nějaké zase vnější kritérium správnosti je jim dost jedno. Jde jim o to mít nějakým způsobem v pohybu, opravdu žít ty příběhy. Takže tu máme příklady výroků holčičky, kterou jsme pseudonymně nazvali Monika, která třeba mluví o tom, že často přemýšlí, jak by to vypadalo, kdyby v nějakém seriálu byla jedna postava, která tam sice objektivně vzato není, ale ona je přesvědčená, že někde v hloubce toho seriálu ta postava existuje. A dělá to nejenom vlastně ve svých představách, ale i tyhle ty situace inscenuje, hraje si na ně, používá k tomu různé fyzické právě rekvizity, které se vybírá poměrně na bázi improvizace. Tyhle ty děti mají adaptace rády, naopak mají rády přechody mezi modalitami a nevadí jim ty rozdíly mezi třeba sfilmovanou verzí příběhu a knižní verzí příběhu vnímají jako nějakou intelektuální výzvu, něco, co je stimuluje zase v přemýšlení o příbězích. A jsou to děti, které jsou teda při vnímání nebo tvoření příběhu výrazně tělesně aktivní. Já se k tomu ještě dostanu. Tak. Pak tu mám poslední orientaci, kterou jsme nazvali přijímající. S její definicí, nějakou slovním označením, máme největší zábrany, dá se říct, protože je to orientace, která, když jsme se podívali na ta kvalitativní data, na to, co vlastně ty děti skutečně říkají o svojí zkušenosti, tak která působí velmi defenzivně. Je to taková ta skupina, o níž se běžně třeba v mediálním diskurzu mluví jako o dominantní, jsou to ty děti, které nerady čtou. A nám to vadí, že nerady čtou a oni to vědí, že nám to vadí. Takže když mluví o příbězích, tak mají tendenci se neustále omlouvat, že nejsou dosti dobrými čtenáři, že jejich imaginace není tak úplně, jak bych to řekla, nefunguje prostě tak, jak by měla a proto si radši pustí video. To vidíte ostatně na tom ideálním třídění. To ideální třídění ukazuje dívání se na příběh na hodnotě plus 3 a naopak čtení jako statisticky signifikantně nízko hodnocené v nule. Jo. Je samozřejmě nutno říct, že všechny ty děti nějakým způsobem pociťovaly nebo měly pocit, že jsou pod sociálním tlakem. To znamená, dá se spekulovat o tom, že všechny měly tendenci nadceňovat čtení, protože prostě cítili, že my jsme ze světa dospělých, že přicházíme ze světa dospělých a ten svět dospělých jim všude prostě ať už na billboardech u silnice nebo ve škole nebo v novinách říká děti čtěte, musíte číst a vy málo čtete. Jo? Tohle samozřejmě tam bylo nutně na pozadí, byť my jsme se snažili v tom výzkumu nastavit to tak, že nás zajímají jejich autentické zkušenosti a že nás zajímají příběhy obecně, nejenom knížky. Tak, tyhle ty jedinci nebo tahle ta orientace se opravdu vyznačuje takovým jako negativním vymezováním se ve smyslu nemít to špatně, nepochopit to špatně, nezadrhávat se třeba při čtení na hlas. Vyznačuje se silnou nedůvěrou ve vlastní schopnosti představovat si věci a nebo ve vlastní schopnosti imaginace. Jsou to děti, které se taky poměrně často chtějí nějakým způsobem spíš zavřít do nějakého jako pocitu soukromí. A jsou to děti, které když si vybírají příběhy pro svůj volný čas, tak si u toho chtějí hlavně odpočinout, hlavně relaxovat. A proto prostě u toho častěji leží. Ale důležité, co si myslím, že je tam hodně důležité, je to, co jsem se snažila vytáhnout z toho výroku úplně dole. Ten výrok úplně dole, který není z těch nejvyhrocenějších, vlastně naznačuje, já jsem ho vlastně vybrala proto, abyste tam měli taky dívčí hlas, protože tohle je orientace, která se často stereotypně
spojuje s chlapci, nečtenáři a tak dále, tak abyste slyšeli i dívčí hlas, kdy vlastně ta dívenka říká, no tak třeba trošku víc rozeznám tu povahu toho člověka, tím se myslí postava nějakého příběhu, když to vidím a když vidím, jak se chová, než když to jenom čtu. Ale velice často ty děti mluvily o tom, že prostě čtení pro ně není úplně ono, protože mají pocit, že nejsou technicky zdatní v tom a že jejich představy, které vlastně vyvolává ten příběh, že nejsou správně. Jo? Což je velice zajímavý jev a dá se o tom jako přemýšlet, jak může něčí představa vyvolaná nějakým slovním stimulem vlastně být špatně, když je to zcela subjektivní. Tak a tady se dostávám už k závěru, k nějaké syntéze toho, co jsem právě prezentovala. Mohli bychom mluvit samozřejmě strašně dlouho. Ale z toho prvního třídění, které se mi podařilo tady nějakým poměrně expresním způsobem vylíčit, tak jsme si vzali mnoho poznatků. Jeden z nich byl, že vlastně i když se mluví o tom těle zvenku, o těch polohách a příběhových modalitách, konfiguracích, tak ty děti měly spontánně tendenci začít mluvit o tom, co označujeme tělem zevnitř, vlastně o svoji imaginaci. Jo? Když porovnávali dvě modality, třeba text ve smyslu kniha a film, tak spontánně mluvili o tom, co to dělá s jejich představami, s jejich imaginací. To si myslím, že je jako docela prima zpráva, protože to znamená, že nejenom, že si něco představují, ale i o tom přemýšlí, že vlastně je to něco, co pro ně není neuchopitelné. Na druhou stranu to školní prostředí, kde se tyhle ty typy senzibility mají pěstovat, tak vlastně s tím příliš často nepracuje. Mohli bychom si tady dát další jako stávací a sedací cvičení na to, kolika z vás se někdy někdo ve škole zeptal, co si představuje, co prožívá, když třeba si přečte nějaký kousek textu z čítanky nebo cokoliv. Ale nebudeme to dělat, můžeme si to říct v duchu. Tahle ta imaginace pro ty děti fungovala v těch rozhovorech, vlastně díky tomu, jak byly strukturované, jako nějaká spontánní spojnice mezi čtením a těmi ostatními podobami příběhů, filmem a hrou a kreslením a prostě celou tou škálou aktivit, kterou děti každodenně žijí. Ale vlastně ta spojnice funguje různě pro ty různé orientace. Takže já to ještě jednou shrnu, opravdu v kostce, doslova v kostce, tady vizuálně, kdy vlastně v té bedlivé orientaci ty ostatní modality než čtení, to čtení, které se vyzdvihuje na nějaký piedestal, tak vlastně jsou vnímány pozitivně, to značí i ten zelený rámeček, jako něco, co tomu dítěti doplňuje informace, aby si to představilo správně. V té přisvojovací orientaci, to jsou takové ty postoje, kdy vlastně hlavně chceme, aby to bylo po našem, tak to je vlastně jediná orientace, kdy to dítě spontánně mluví o tom, že čtení textu je mnohem lepší než všechno to ostatní, než film, než hra a tak dále. Jo, to je vlastně jediná skupinka dětí, která spontánně, v níž se spontánně odráží takové ty jako sociálně traktované představy o tom, že čtení je přece to nejlepší. Jo? A ten důvod toho je, že vlastně adaptace nebo jiné modality než text brání vlastní imaginaci, protože prostě pak už toto dítě nemá po svým, už si nepředstavuje Harryho Pottera tak, jak si ho samo vysnilo, ale musí ho vidět tak, jak ho stvárnili ve filmu. Třetí orientace, ta tvořivá, tak tam zase naopak ty ostatní modality jsou vnímány velice pozitivně těmi dětmi, protože podporují, ty děti mají pocit, že podporují jejich imaginaci. A že vlastně obohacují to, co by si mohli přečíst v textu. A ta poslední přijímající má taky samozřejmě ráda film a všechny ty ostatní modality, ale z jiného důvodu. Prostě z toho důvodu, že mají pocit, že když čtou, takže je to nějak špatně. Jo? Že něco je špatně, když čtou. A spousta z nich mluvila o tom, že i špatně čtou v technickém smyslu. To znamená nahlas ve třídě a tak dále. Že nedělají pauzy tam, kde mají a tak dále. A proč vlastně tohleto ukazuju, nebo proč je tohleto zajímavé? Že vlastně ten běžný společenský zase diskurs je takový, že čtení je něco zvláštního, něco, co stojí prostě výš než ty ostatní modality a že
je to něco přece, k čemu ty děti mají jako samozřejmě tíhnout a vnímat to jako něco, co stojí mimo to ostatní. Co je pozoruhodné taky je, že vlastně každá z těch orientací poukazuje na trošku jiný způsob tělesného prožívání nebo nějakého jakoby tělesného doprovodu toho příběhu, kdy vlastně ta první orientace je orientace natolik zaměřená na příběh, že to dítě nemá povědomí o tom, co dělá jeho tělo, když čte, zatímco ty ostatní už jo, ale každá ta orientace trošku jinak. Jo, ta tvořivá orientace je dítě opravdu v pohybu, ta přisvojovací je čtenář, který vnímá prostě tělesné prožívání na úrovni jako třeba konkrétních míst v těle nebo části těla, třeba v odezvě na eskalující se napětí v textu třeba. A ta poslední přijímající si uvědomuje tělesnost prožívání příběhu na té úrovni, že hlavně chce relaxovat, hlavně chce mít pohodu. Tak, co si myslím, že stojí za pozornost, je tedy opravdu ta přijímající orientace, ta poslední, která se domnívám, nebo tak minimálně, jak to naznačují média a jak to naznačují třeba zkušenosti učitelů, tak jak učitelé o nich mluví, je, že ta přijímající orientace je ta většinová. Že prostě to většinové dítě chce koukat na ten film nebo hrát videohry a že mu to vymývá mozek a tak dál. Ale ona k tomu má nějaké důvody a ty důvody jsou prostě často sociálně konstruované. Nějaká představa, že vlastně, když čte, takže je něco špatně. Jo. To znamená, tohleto je ta přijímací orientace oproti tomu, když jsem se snažila teďko cestou sem se zamyslet nad tím, co je ta orientace, kterou modeluje škola, tak to je asi ta bedlivá vlastně. To dítě, které vzděláváme od krku nahoru, ve smyslu hlavně si musíme toho, co nejvíc z textu zapamatovat. A já neříkám, že je to špatně, je to prostě určitý typ psychického nastavení při vnímání příběhu, ale úplně tomu dospělému světu nebo tomu, jak se o dětech a o čtení a o příbězích mluví ve veřejném diskurzu, tak úplně unikají ty ostatní, ty poslední dvě. Jo, to je ta tvořivá, které si třeba pedagog ve škole ani nemá moc šanci stihnout všimnout, protože to dítě ve škole prostě sedí a poslouchá, sedí a čte. A vlastně ve většinové škole se mu málo kdy dá prostor k nějakému autonomnímu projevu, spontánnímu, vlastně toho tvořivého typu. No a pak je tu ta přisvojovací, což tady si nejsme úplně jistí, jestli to náhodou vlastně nesouvisí s duševní vyzrálostí, jestli to vlastně není fáze, do níž se kde kdo dostane z těch orientací bedlivé nebo tvořivé na úrovni, nebo vlastně ne na úrovni, ale ve stádiu nějakého třeba vyšší úrovně dospívání. Nicméně je to zase něco, co máme dojem, že teda škola nepříliš pěstuje. Tak, já v tuhle chvíli to už přeruším, i když bych samozřejmě o těch datech, tak jak jsou bohatá, mohla mluvit do nekonečna. Poděkuji za pozornost. Musím samozřejmě poděkovat našemu zdroji financování, což je Univerzita Karlova a program Primus, který mi umožnil založit naši výzkumnou skupinu a tenhle ten výzkum provést. A chtěla jsem vás upozornit na to, že kdyby vás to zaujalo, takže průběžně uveřejňujeme novinky z našeho výzkumu, výstupy z našeho výzkumu na Facebooku pod názvem Začtení. Teď jsme měli například upozornění na novou studii v Cambridge Journal of Education, ale objevuje se tam leccos aktuálního k tématům čtenářství, děti a příběhy. Tak a teď už teda opravdu děkuju a odmlčím se na chvilku asi.
Tak děkuji moc za zajímavou přednášku. Teď je teda čas na dotazy, takže kdo máte nějaký dotaz na paní doktorku, tak se přihlaste, Ondra k vám přiběhne s mikrofonem. Nestyďte se. Ano, tady je jeden dotaz. Tak já jsem možná blíž, tak nebo... Tak jo. Dobrý. Já jsem se chtěl zeptat, jak jste to měli z dyslektiky vlastně, jestli jste s něj počítali nebo ne v té studii. Jo, děkuji moc za dotaz. My jsme vlastně díky té pandemické situaci se dostali k mnohem menšímu množství dětí, než jsme si kdy představovali. Ten původní plán byl prostě, ta čísla opravdu měla jít jako až do stovek. V téhle chvíli to tak není, ale ta naše metodologie nám umožňuje dělat závěry takové metodologie i z toho vzorku, který máme. Nicméně dyslektiky jsme neoznačovali, nezjišťovali jsme, kdo je dyslektik, kdo není. Víme tak nějak nahodile, že v té první fázi, v té ohniskové skupině, v těch ohniskových skupinách dyslektici byli nějací. Ale my jsme se snažili jako nevydělovat v tom, jakým způsobem s nimi zacházíme, jakým způsobem se jich ptáme. Na co jsme hodně dbali, bylo, aby jsme nemluvili jenom s knihomoly. Jo? Aby se nám nestalo, že vlastně děláme výzkum o dětském prožívání příběhu napříč modalitami, ale přijde nám tam prostě 40 dětí, které nedělají nic jiného, než leží v knížkách. Jo, tak to jsme, takhle jsme to mít nechtěli a na to jsme dbali, aby tam vlastně byla nějaká rovnováha v tomhle tom. Dyslektiky, no, tušíme, že tam jsou i v tom dalším vzorku, i v té QE studii, ale my jsme hodně taky zdůrazňovali, že nás zajímá všechno to ostatní kolem čtení nebo kolem příběhu, než je to technické zvládnutí čtení ve smyslu, čtu dostatečně rychle, čtu dostatečně plynule, dělám pauzy tam, kde mám a nedělám je tam, kde nemám. Ale pozoruhodné bylo, že spousta z těch dětí v tom druhém třídění, které jsem jako neprezentovala do žádného detailu, vlastně v těch, mezi těmi žlutými kartičkami, které už se věnovaly vysloveně čtení, tak my jsme tam měli jednou kartičku takového žolíka, který zněl, jsem dobrý čtenář. A ta kartička sama o sobě vyvolala neuvěřitelné množství různorodých reakcí a kdy bylo skutečně pozoruhodné, co všechno může znamenat být dobrý čtenář. A měli jsme tam prostě enklávu dětí, ta data ještě nejsou jakoby kvalitativně zpracovaná systematicky, takže to nechci úplně zobecňovat, ale měli jsme tam enklávu dětí, pro které jsem dobrý čtenář a byla opravdu velká. Znamenalo... Čtu nahlas tak, že je pan učitel, paní učitelka spokojena. Jo? A pak jsme tam měli prostě naopak děti, pro které jsem dobrý čtenář, znamenalo přemýšlím o tom příběhu, kudy chodím a i když si večer čistím zuby a nemůžu tu knížku odložit, i když mě mamka volá na večeři. A to zase byla úplně jiná sorta dětí v tom smyslu, jak přemýšleli o čtení. Děkujeme. Další dotaz. Tak já se možná zeptám, mě zaujalo to, jak jste mluvila vlastně o tom, že některé děti cítily takový ostych, nebo že se v podstatě styděli za to, že teda nečtou tolik, kolik by měli, když teda cítí, že je na ně tlačeno, že čtení je to nejlepší, co můžou dělat a koukání na televizi a hraní her je vlastně na nějakém opačné straně toho spektra. Tak... co si z toho teda můžeme odnést třeba jako knihovníci nebo jako lidé, kteří pracují s dětmi, snaží se třeba namotivovat, aby četli, tak nesnaží, není to třeba tak, že když se snažíme až moc, tak tím dětem v podstatě můžeme uškodit, protože oni právě mají ten pocit, že když nespadají do toho, že by to měli dělat tak, jak my si představujeme, že by to měli dělat, tak je to vlastně špatně a je s nimi něco špatně. Jo, já souhlasím, že můžeme určitě uškodit a myslím si, že se hodně škodí. A teď nemyslím jenom na knihovnickou komunitu. Já vlastně jako jsem skutečně mimo váš obor a neznám to, co se děje v Čechách nebo vůbec jakoby v oboru. V tomhle smyslu, ale myslím si, že i třeba v pedagogické oblasti se hodně škodí tím, že se strašně tlačí na čtení, místo aby se spíš snažilo tlačit, v uvozovkách tlačit na prožívání. Jo? A to prožívání má prostě svoje mnoho různých podob
Některé jsou založené na textu, některé jsou prostě fixované v knize a některé nejsou. Ale ty světy, tak jak jsem se snažila ukázat, pro ty děti spontánně nebo intuitivně jsou spojené. To znamená, ve chvíli, kdy přestanete dítěti zakazovat se dívat na, třeba excesivně sledovat příběhy, dejme tomu seriály, tak rozhodně zvýšíte šanci, že se postupně dříve či později dostane i k té knížce. Jo, zatímco když prostě se to takhle jakoby radikálně oddělí a řekne se prostě nekoukej pořád na tu televizi, protože ti to vymývá mozek, tak opravdu se může stát, že připravujete to dítě o tu možnost si vlastně dojít k tomu příběhu i v těch jiných modalitách, protože oni spousta z nich, i ti velice neochotní čtenáři v našem vzorku, jakože jich tam bylo vlastně dost, jo, jako nikdo není zcela, nebo velice málo z nich, to zase souvisí s tím, že jsme měli určitý práh těch respondentů samozřejmě, nebo mluvili jsme s určitou skupinou, která zase dá se o ní mluvit jako o sociálně privilegované skupině dětí, jo, z těch, kterým jsme se dostali, tak jako nikdo nemluví o čtení, takže nikdy bych nechtěl číst, nikdy bych nečetl, jo, ale vyjadřují jako výrazné prostě, no, ostych. Ostychem se to dá asi nazvat nejlíp, to jste vyjádřila dobře, no. Je tam určitý ostych ze čtení. Takže jak můžeme těmto dětem pomoct, aby se třeba dostali časem i k těm knížkám, nebo jak je vlastně podpořit v tom z naší strany, teďka možná zase ze strany třeba knihovníků, ale třeba i ze strany pedagogů nebo rodičů třeba. A jak je teda podpořit v tom, aby si osvojili já nevím teď, jak to nazvat, ale aby si osvojili nějaký svůj způsob ideální prožívání těch příběhů, kterým vyhovuje. Určitě bych z toho, co jsme měli šanci pochopit z tohohle výzkumu, nebo i třeba z výzkumu, který jsem dělala předtím, no, který mý kolegové dělali předtím, tak je vlastně hodně se dívat na to, co to dítě zajímá ve smyslu, jaký jemu pro něj vzniká nějaký ten jeho spojitý svět ve smyslu, jaká témata to jsou. Jo? To znamená, tohle to je možná něco, co v tom knihovnickém světě je. Zjevné v pedagogickém světě nikoliv, ale když prostě někdo jako výrazné dětské individuum, jakože děti jsou prostě výrazná individua, mají svoje preference, svoje zájmy, jestliže někdo žije fotbalem, nebo žije včelařením, nebo žije prostě zájmem o geologii, tak opravdu hledat ty příběhy, které se toho dotýkají v těch všech modalitách. A opravdu jít po tom, co to dítě zajímá. A to vám řeknou i manažeři třeba velkých osvětových kampaní, třeba v zahraničí, v Německu třeba ve Stiftung Lesen, že když vlastně se snaží dostat čtení jako aktivitu k určité skupině obyvatel, třeba i dospělých obyvatel, u kterých se ví, že je opravdu gramotnost potřeba posílit, nebo čtenářský návyk je potřeba posílit, tak prostě nejefektivnější způsob je přes téma. To znamená natchnout tu skupinu pro nějaké téma, nebo se zeptat, jaké téma jí zajímá. A v rámci toho tématu, mimo spousty dalších věcí, od mobilních aplikací přes počítačové hry a já nevím co, nabídnout i ten textový stimul, vlastně i tu čtenářskou aktivitu. Ale vlastně hlavně uvažovat o tom jako o spojitém světě, jo, a ne tak, jak jsem to třeba zažila já ve škole, kdy prostě čtení bylo něco, co bylo mimo všechno ostatní. A čtení stálo výš a čtení se odehrávalo mezi žákem a čítankou a v čítance byly texty, které vybral někdo z pozice nějaké autority, jakožto ty kanonické a tak dále a tak dále. No. Děkuji moc za odpověď. Ano. Já bych se chtěla zeptat, prosím, vy jste zmínila, že jste tam měli vlastně v tom výzkumu ty sociálně, spíše sociálně privilegované děti. Tak bylo to tím, že přišel COVID a nemohli jste se dostat vlastně do těch škol, dejme tomu, z vyloučených oblastí, a nebo to bylo způsobené tím, že jste je tam vůbec nechtěli? Jo, přesně tím to bylo. My jsme, jako náš původní záměr byl pracovat ve školách, a to opravdu ve školách různého druhu. Jo. Samozřejmě nesnažit se zatěžovat školy, kde opravdu se řeší třeba sociálně závažné problémy na té úrovni, že jakýkoliv jako vstup výzkumníků zvenku by jim jenom zkomplikoval život. Tam jako někde jde taky určitý práh. Ale náš záměr původní byl mít jako mnohem sociálně širší spektrum dětí. Ale
vlastně ta metoda, kterou jsme použili, to, že jsme s dětmi mluvili na Zoomu, že jsme se potřebovali domluvit dopředu s jejich rodinou a že jsme prostě potřebovali jakoby vysvětlit té rodině, jak, proč se na to chceme zeptat a tak dále, to všechno jakoby přirozeně postavilo strašně moc bariér mezi nás a děti z nějakých méně privilegovaných prostředí. Děkujeme. Nějaký další dotaz? Tam. Dobrý deň, ja sa chcem spýtať, že či naprieč tými orientáciami boli rozdiely medzi chlapcami a dievčatami, že jedni inklinovali viac do jednej orientácie a druhej k druhej, alebo to nebolo relevantné ani hralo to rolu? Jo, ja tohle nemôžu komentovať vzhľadom k veľkosti toho vzorku, že vlastne tá QI metodológia umožňuje vyvozovať určité záviery o tom, kteří respondenti sú si více či méně podobní. Ale už nám neumožňuje dělat závěry tohoto typu, protože třeba v jedné z těch orientací v tom našem vzorku bylo třeba jenom 5 dětí. Jo? Nicméně chlapci a dívky byli zastoupeni ve všech těch orientacích. Jo? Byla tam orientace, která byla výrazněji chlapecká, ale prostě vzhledem k tomu, jak ten vzorek byl velký, tak se z toho nedá vůbec nic vyvodit v tomhle smyslu. Jo, rozhodně tam jedna ta orientace, ta poslední, samozřejmě byla výrazně spojená se stereotypy o chlapcích. A možná bych to doplnila ještě pod dotazem, jestli plánujete teď, když se otevřely školy, pokračovat v tom výzkumu, nasytit ten vzorek trochu víc a získat právě data, abychom mohli získat i vlastně tyto informace? Mm-hmm. Tady jsme omezeni nějakou praktickou stránkou toho výzkumu, že ten výzkum je financovaný na 3 roky a my jsme teďko za půlkou. A to znamená, v tuhle chvíli bohužel ne, bylo by to fajn se vrátit, ale my jsme prostě došli do bodu, odkud už není cesty jako zpátky v rámci tohohle projektu. Děkujeme. Další dotazy? Určitě. Tak já teda se zeptám ještě i znovu, já mám hrozně moc dotazů, já se omlouvám. A mě by zajímalo, jestli jste třeba v rámci toho výzkumu přišli na něco, co vás osobně překvapilo. Jestli jste si třeba jenom potvrdili nějaké hypotézy, co jste měli, nebo jestli je něco, co jste si řekli, jako aha, tak to jsme vůbec jako netušili a bylo tam nějaké zjištění, které vás opravdu překvapilo hodně. Jo. To asi by ta odpověď zněla jinak, v závislosti na tom, koho z našeho týmu byste se zeptala. My jsme vlastně do toho každý vstupovali s něčím trošku jiným, s nějakými jinými prekoncepty, ale mě osobně překvapila vlastně ta ochota, to, nakolik jako těm dětem se spontánně namanulo mluvit o představách. Já jsem vlastně do toho, nebo ten tým sestavovala v situaci, kdy většina mého dosavadního výzkumu, výzkumu do toho momentu, nějakým způsobem se vázala na představy a představivost při čtení, ale protože spolupracuji s kolegy, kteří vstupují jako s jinými výzkumnými otázkami, tak jsem se třeba snažila během těch rozhovorů tohle téma nikterak netlačit. Jo. A snažila jsem se držet zpátky, jakožto moderátor rozhovoru i co se týče jakoby tělesnosti čtení, abych vlastně ty děti netlačila do výroku na nějaká témata, která jsou ve skutečnosti moje témata a ne jejich. A takže co mě osobně překvapilo, bylo, nakolik oni sami nabízeli postřehy na téma, co si představuju, co si nepředstavuju, vidím to před očima, mám pocit, že to vidím zhora jako letadlo. Jo, tady vlastně tahle ta pestrost a ochota o tom mluvit a schopnost o tom mluvit, která si myslím, že pakliže tam skutečně je mezi dětmi nebo v určité skupině dětí, takže je strašná škoda ji nevyužívat v pedagogice. Děkuji moc za odpověď. Tak, vymyslel někdo mezi tím dotaz? Honča. Já bych se ráda zeptala, ačkoliv jste se už tohoto tématu dotkla, když jste mluvila konkrétně o těch orientacích, tak na základě vašeho výzkumu, jaké jsou třeba, jak velké jsou úskalí toho, že to pohybující se dítě při předčítání třeba nedostatečně vstřebává ten obsah nebo ztrácí pozornost, protože je rozptylováno tím prostředím, ve kterém se pohybuje
a třeba je roztěkané, protože má kolem sebe spoustu dalších podnětů a nesoustředí se tolik, jako by se soustředilo, kdyby tam ten pohyb nebyl. Jo, já to vnímám trochu jinak. Já to vnímám tak, že to dítě, pro které je přirozené se pohybovat, tak je rozptýleno tím, že musí sedět a být v klidu. Jo, ale já se teďko snažím dostat k něčemu. Tady. Co jsem neokomentovala. Úplně vlevo na tomhletom snímku vidíte publikaci, která je poměrně čerstvá, myslím, že z loňského roku, s názvem Teaching Through Embodied Learning. To je publikace založená na výzkumu, na akčním výzkumu pedagogickém, kdy vlastně děti v tom výzkumném vzorku si osvojovali koncepty z fyziky, z předmětu fyzika, pomocí dramatizace. Jo. A bylo to samozřejmě řízené hraní si, řízená tělesná aktivita, něco, co třeba část z nich by spontánně nedělala. A nicméně ty jakoby výsledky nebo dopady na to, jak hluboko potom šel jejich zájem o to téma z fyziky, konkrétně to bylo téma sluneční soustava, a vlastně hloubka jejich porozumění tomu tématu a tak dále, tak byly naprosto zjevné, že vlastně děti... Teď já se nejsem schopná vybavit jejich věk, protože samozřejmě věk tam bude určitý faktor, ale že vlastně, když se opustí ta představa třeba školy nebo prostředí učení, kdy sedíme v klidu a nehýbeme se a máme pod sebou tu tvrdou židli a před sebou tu lavici, jejíž poloha se nemění během školního roku a tak dále, tak vlastně, když se opustí tato představa a učí se hrou, ve smyslu skutečně tělesnou hrou, vtělenou, takže je to pro spoustu dětí mnohem přirozenější. Tady ta představa jakoby toho, že ten pohyb rozptyluje, ta přichází ve chvíli, kdy se prostě v jedné třídě samozřejmě je spousta dětí s různými orientacemi. A prostě pro někoho je přirozenější se hýbat a pro někoho ne. A pak samozřejmě může docházet k nějakým kolizím, ve smyslu toho rozptylování, ale vlastně jedním ze závěrů našeho výzkumu nebo jedním z takových jako střípků poučení by mohlo být, že prostě existuje skupina dětí, pro kterou je, který prostě potřebují se hýbat vůbec, když něco vymýšlí, když generují nápady, když něco prožívají. Jo? A to jsou děti, ke kterým teda jako ta standardní škola fakt nepromlouvá. Jo? Jo, děkuji. Takže kdybyste měla obecně říct, jaký je vztah mezi mírou prožívání toho příběhu a mírou vstřebávání toho obsahu z příběhu, tak dá se to nějak zobecnit? Tak na tohle se náš výzkum nesoustředil. My vlastně jako kvantitativně neměříme vstřebávání obsahu. My se díváme na to, jak to subjektivně hodnotí ty děti. Ale tady ten výzkum, že bych použila tohleto ukazovatko. Ne, úplně vlevo, tak ten vlastně naznačuje, že tam je nějaká souvislost. Jo? Že tam je souvislost jednoznačná lineární vztah mezi mírou fyzického prožívání a mírou střebávání opravdu informací. Ve smyslu i prostě informací o tom, jak jsou vůči sobě postavené nebo seřazené planety ve sluneční soustavě. Děkuji moc krát. Já možná ještě jednu obecnější otázku. Jestli máte nějaké tipy pro pedagogy, jak můžou toto tělesné čtení praktikovat ve svých hodinách, kde jsou limitovány prostorem třídy a mají více jak 30 žáků a potřebují, aby ta vyučovací hodina nějakým způsobem fungovala, ale zároveň by chtěli praktikovat tady to tělesné čtení, tak jestli můžete něco poradit nebo odkázat na nějaké zdroje? My jsme v téhletý, jakoby tahleta fáze naší práce je v počátcích, dá se říct, protože jsme teď jakoby ukončili tu základně výzkumnou. Ale jedna z věcí, kterou lze jednoznačně doporučit, je zhmotňovat metafory, zhmotňovat ty kognitivní procesy, tak jak jsme to udělali my v tom výzkumu. Jo, vlastně dát těm dětem možnost nějakým způsobem externalizovat to, co prožívají. Protože to prostě děti ve věku 9 let, když se jich budu ptát, co prožíváš, jakou máš představu, máš v hlavě obrázky, hýbou se ty obrázky nebo jsou statické, tak to je jako strašně abstraktní. Ve chvíli, kdy to dítě dostane možnost to vyjádřit za pomocí věcí, které jsou přirozené pro jeho prostředí, jako třeba panenka,
nebo tady prostě tyhle ty kartičky, které děti samozřejmě mimořádně zajímaly, mimo jiné, protože se leskly, tak to najednou prostě funguje jinak. Jo, to je zrovna něco, co jako nezatíží třídu prostorově nebo no, nějak, jako infrastrukturně. Děkuji moc za odpověď. Tak, už se nám krátí čas, tak má ještě někdo dotaz? Tak já bych se možná ještě jednou zeptala, když nikomu nic nenapadá. Vy jste vlastně při vysvětlování těch orientací trochu naťukla téma duševní vyzrálosti, tak mě by zajímalo, jak moc se právě ta duševní vyzrálost může projevit v tom, do které z těch orientací to dítě spadá a jaký vliv by, nebo jak by případně se podle vás mohly lišit výsledky té stejné studie, kdybyste ji prováděli třeba se staršími dětmi nebo s dospělými, což chápu, že bude asi teďka jenom teoretizování, ale jestli teda máte nějaký názor, tak... Jo, to bude určitě jenom teoretizování, ale to je spousta z toho, co říkám. Ale no, my v tuhle chvíli prostě nevíme, protože ze stejného důvodu, z kterého nemůžeme se vyjadřovat k poměru vztahu chlapci-dívky, tak vlastně nemůžeme moc dělat z toho, co máme závěry na téma věk. My jsme dbali na to, aby jsme měli stejný počet 9, 10, 11 a 12 letých dětí v tom vzorku a zároveň, aby to bylo rovnoměrně rozděleno mezi chlapce a dívky. My máme takový jako, to je opravdu ale na úrovni intuice, jo, nebo na úrovni podezření, že prostě ta, že pro mnoho čtenářů nebo mnoho dětí, tak, že se začíná v té bedlivé nebo tvořivé fázi v nějakém nižším stádiu vyzrálosti, což ale prostě není něco zase, co my bychom bývali měřili v tom výzkumu. To je skutečně založené na intuici a na tom, jaký my máme subjektivní pocit z těch našich respondentů, s nimi jsme mluvili. Jo? A že prostě zatímco v nějaké ranější fázi tomu dítěti hodně jde o to, aby vyhovělo nějaké konvenci správnosti, abych to pochopil správně, abych to měl tak, jak to má být, abych to uměl správně převyprávět paní učitelce, tak potom v určitou chvíli ten člověk může dojít do fáze, kdy si řekne, já prostě kašlu na správnost, protože důležitý je, jaký je to pro mě. Jo? A pak se teda posune do té přisvojovací fáze. A potom, jako, o tom už se dá jenom spekulovat, že prostě totéž ta tvořivá fáze hodně připomíná takové to ideální šestileté dítě, tak jak ho popisovala třeba Maria Montessori. Jo? To znamená dítě, které skutečně si spojí všechno se vším, je schopné prostě vnímá věci v souvislostech, myslí napříč obory a tak dále. A tohle je samozřejmě fáze, o které už i Maria Montessori ví, že prostě v jednu chvíli jakoby končí, že se zúží vlastně ta orientace psychická nebo intelektuální toho dítěte. A zase se dá uvažovat o tom, že to může vyústit v nějakou tu přisvojovací orientaci, že vlastně najednou se z toho stane ten úžej vyprofilovaný čtenář. Ale je to tohle opravdu jenom spekulace. Dobře, děkuji moc za odpověď. Poslední šance se na něco zeptat. Dobře, tak jestli teda nejsou žádné další dotazy, tak já bych vám teda moc poděkovala za přednášku. Jo, já děkuju za pozornost, přestože jste si to museli odsedět na tvrdé židli.